Dobrý den. Tak toto je městečko Tanwald. To je příjezdová cesta k městu Tanwald ze Železného Brodu. Hned zatím je vesnička Hamry. Se otočíme na druhou stranu. No a to je příjezdová cesta na Smržovku, Hrachov. Tady napravo za těma strmama je čistička. Takhle vypadá ta příjezdová cesta. Takhle vypadá příjezdová cesta. A teď tady je ta odbočka. Nenapadná, velmi nenapadná. Naši kolejce, kde bydlíme, tak se tam vydáme směrem. Tak se tam směrem tím vydáme. Tady je ta příjezdová cesta od silnice. Zrovna projíždí auto. Tak tady přijíždíme z té hlavní cesty. Tady napravo bydlí paní Vlastička. No bydlí v Praze, tady to má pronajaté. Pronajaté, vlastní to a traví tady vždycky v létě sezonu. Tak se vydáme dál po příjezdové cestičce. Tady bydlí náš Jirka a naše Janička. Vzdalujeme se od cesty. Tady má takovou provizorní závoru. Má to na ten kolik. To aby mu sem nejezdili cizí lidé. My se blížíme pomaličku k řece Kameň.